Takže čau lidi, dneska si tam novýho videa a dneska si ukážeme top 5 aplikací na tvorbu videí. Jdem na to, takže počkejte. Takže jako první tady máme CapCut, nevím jak se to čte, neřešte to. Prostě tady máme první tuhletu aplikaci, za mě fakt skvělá aplikace na tvorbu videí, fakt jako hodně doporučuji. Hlavně pro začátečníky, prostě tohle je fakt hodně dobrá aplikace a fakt hodně doporučuji. Za mě, já ji taky používám, takže fakt jako za mě jako top 1. Jdem na další. Jako další tady máme Canva. Ta je taky fakt jako docela dobrá. Top 2, to je fakt taky dobrá. Je to, taky tam můžete prostě jaké vylepšovat videa a ještě tam můžete dělat miniaturu pro videa, intra a různé takovéhle věci a prostě takovéhle různé věci. Taky fakt hodně dobrá, doporučuji pro začátečníky a tak no. Tak jdeme na další. A máme tady Videomaker, tady je napsáno sice efekt, ale je to Videomaker. A to je taky hodně dobrá. Za mě je fakt jako hodně dobrá, taky doporučuji pro začátečníky. A je to fakt hodně dobrá, taky používám, Canvu taky a tuhle tu taky používám, je fakt dobrá. Takže jdeme na další. InShot. Tohle jako nepoužívám to za stolik, ale taky je to docela dobrý. Taky je to docela dost dobrý a jako taky doporučuji pro začátečníky. Hlavně ty aplikace, co vám tady ukazuju, jsou jenom pro začátečníky. Ty, co chtějí dělat jako už jako lepší, tak to udělám video zase pak pro prostě pokročilý. Takže jdeme na další. No. A máme tady Screen Recorder. Jako taky dobrý, ale jako spíš bych doporučoval ten Videomaker než tohle. To Videomaker je trochu lepší než tohle. Tohle je takový, já nevím, takový divný. Ale jako taky to není špatný, ale prostě furt lepší je tamto. Jak říkám, tohle je prostě pro začátečníky. A já jsem taky začátečník, takže tak. Takže tohle taky doporučuji a tohle bude pro dnešní video vše a já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čau! A pro další taková videa dej odběr, like a zvoneček. Budu rád moc za sdílení a takovéhle věci, tak zatím, čau!